Kde jste to ulovili? Ve Zlatce? Ve Zlatce. Jakou námahu to stálo? Velkou. Jak svině? Velkou, ty vole, já jsem se tam lovil, podívej se, jak to mě teče ještě. A já jsem ti pomáhal, ale víš, co jsi... Jasně, ty vole, ty jsi ulovil toho druhýho, ty vole, to byl samec, ty vole. Ještě ty vole. Hele, holku, jako já ti musím poděkovat jako za tvůj spolupráci, bez, trošku bys mi sorry, ale já ti takhle podržím. Sorry, takhle ti to podržím, jako. Jako aby si... Tak jo. No co mluváme všem těm, kteří to vidí a... Jako, ale tak tady trošku střef ještě. To prostě, jako jestli to vidí dobře, jako. No co mluváme. Ale tak jako... Takový je život.